Máte u sebe nějaký doklad totožnosti? Mám. Vy ho předložte? Nedám. Nedáte. Co s tou vaší matkou? S mojí? No. Já se snažím volat, jak tam můžu. Tak já se vás zeptám, když pojedeme k vaší matce, dozvoníte se jí? Ne. Jo? V tom případě vás požádám znovu o doklad totožnosti, protože vaší mamince předáme tohle dítě. A v tom případě, jak co vědět, s kým se bavím, s váma, teda kdo jste, a potom proti dokladu jít od vaší maminky. Odvezeme vás, tam přivezeme jí zpátky, zajistíme dítě. Zajistíme dítě, aby byl s někým střízlivým. Prosím vás, ale od toho dítěte se stejně ale to nemusíte, buďte s dítětem, ale bude u toho pánova maminka, která se o něj jako střízlivá postará. A která za něj ponese zodpovědnost momentálně, než budete fit. Takže váš doklad a tam vás odvezeme, přivezeme vás s matkou zpátky. Jen si mě natáčejte. A hoňte se na tom svoje malý péro. Nazdar. To je úplně absurdní, já nevím, proč, když jsem se tady dal prostě pár dvojek vína, tak bych měla volat někomu jinému. Ale my teďka přece řešíme už úplně něco jiného, jsme řešili. Ticho, já si potřebuji. Buďte sticha, nešermujte tady s tím. Jaký ticho, ty vole? Už jste hledali pro mojí matku. Jasně, a nebyla tam, jak bylo domů. Klidně, to. Já jsem si někam mluvil, říkal, že už je domů přebrá. Přestaň namíšlá, ty vole, jsi zraně něco. Přestaň namíšlá. Tak se nepřibližuj, tak no, tak telefonu. Vidím, že ti stejí péro, ty vole. No jasně. Chceš hladečku, buzerante? Vypadáte ještě na záchytku, pane. No, to těžko. Ale myslím si, že to zase se postrali. To zase bylo fakt zbytečný, co jste udělali. My jsme vám něco udělali? Udělal se vám něco? Ne, ale jim ty vole, úplně zbytečně. Jste nikomu nic neudělal? Já nevím, nic. Ale vy zase víte úplně všechno nejvíc. Ale moje máma teďka už je z baráku, čeká před palátem. Chcete zavolat záchranku a ušetřit tu hlavu? Máte něco na hlavě? Má tam nějakou, má tam boulu z druhé strany, má to tam odřený. To jsem udělal tu svůj šitku, jak jsem se dneska jako. Jo, to jste si udělal teda vy jako. Tak chcete teda to ošetření zavolat nebo ne? Já fakt nepotřebuji. Jo, já to potřebuji vědět. Já jenom nemůžu najít to. Dobře. Jenom vám vysvětlím teda z doma situaci. Marko tady plakal sám, maminka je pod vlivem alkoholu, otec přiměřeně taky. Tím pádem není z naší strany schopná postarat se o dítě ve 4:00 ráno. Neposkytli nám součinnost s tím, že bychom to vyřešili hned, kdyby se našel někdo, kdo bude v ukazujícím stavu. Vyrozuměná sociálka, já ji teď pomluvám znovu, že máme vás, že vám teda svěříme, aby s maminkou sama nebo se všema půjdete domů. Jako. Srozuměno pro všechny? Výborně.